Lední raketu používáme při venkovní show a ukazujeme na ní zákon akce a reakce. Vzduch se tam stlačil a chtěl ven. Je to stejné, jako když nacpu pružiny do téhle plechovky. Zákon akce a reakce. Vzduch se rozpíná a působí na raketu. A stejně velkou silou působí i raketa na vzduch, který vylétává ven. Ale vzduch je hodně lehký. A k tomu, aby byl start rakety rychlejší, tak potřebuju něco mnohem těžšího a použiju vodu, protože má větší hustotu. Raketa je vyrovená z PET lahve. Aby lépe létala, tak se jí zatížila na špičce a přidělala křidélka. Vystřelí pomocí rychlospojky, která je na zahradní hadice. Akorát koncovka je uspůsobená tak, aby se dala zašroubovat na PET lahev. Hadici přidělám na spojku a na jejím konci je ventilek. No a pak už stačí jenom rampa na odpálení a pumpička na kolo.